Když zemře člověk obyčejný, jeho duše se převtělí, aby se očistila v příštích životech. Když zemře člověk vyvolený, převtělení není třeba, protože on vstoupí přímo do ráje blaženosti. Tato myšlenka je základem buddhistické filozofie, ale kdysi se stalo, že vyvolená duše, duše lámy, nestihla vstoupit do ráje včas a musela se znovu převtělit. Nemohla vstoupit do lidského těla, protože by nedosáhla takové duševní čistoty, jakou získala ve svém dřívějším životě. Rozhodla se tedy vrátit se na zem jako zvíře a zvolila si bytost ušlechtilou a bezelstnou s nejčistším srdcem. Lhasa Apso. Jak kouzelná legenda, ovšem původ starobylého plemene psa Lhasa Apso bude asi trochu jiný. Tato rasa zcela určitě vznikla v Tibetu. V pramenech, které pojednávají o tibetských rasách, se tvrdí, že je potomkem vymřelého plemene, o kterém nemáme žádné zprávy, zvaného horský pes jižního Funlunu. Je možné, že všichni malí tibetští psi, kromě Lhasy je tu také šicu, tibetský teriér a tibetský španěl, mají jediného společného předka, tedy plemeno už dávno vymřelé. Ale je také možné, že jejich předkem je nejstarší rasa ze shora uvedených, a to je tibetský teriér. Víme s určitostí, že bylo zvykem chovat psy Lhasa Apso v buddhistických klášterech. Někteří autoři tvrdí, že pes byl vytvořen skřížením mezi tibetským teriérem a jiným psem, pravděpodobně čínským podobným maltézáčkovi. Často se říká, že Lhasa Apso byly považováni za posvátné psy. Historikové to však považují za nepravděpodobné. V Tibetu je pes respektován jako člověk, ale podobně jako člověk má daleko do duševní čistoty. Aby mohl dojít stavu blaženosti, musí se několikrát převtělit. I když Lhasa nebyl posvátným psem, byl vždycky velmi respektován. Mniši, kteří psi chovali v klášterech, jej nazývali Apso Seng Kie, což znamená pes s kozí srský a lvým hlasem. Ti, kdo slyšeli Lhasa Apso štěkat, se asi smějí, avšak přirovnání ke lvu uctívanému zvířeti v buddhismu jen vyjadřuje respekt, kterému se pes těšil. Podle buddhistické mytologie sebou totiž Buddha vždycky nosil malého psa. Ten se v případě nebezpečí proměnil ve lva. Stačil pokyn jeho pána a stal se znovu věrným psem. Smyslem této legendy je metafora o ovládání lidských vášní, která se často objevuje ve východních filozofiích. Symbolismus pes lev velmi ovlivnil čínskou filozofii a zčásti i tibetskou. Lev fungoval jako model při šlechtění psů. Je poněkud humorné, že ani v Tibetu, ani v Číně nikdy lvy nežili, takže modelem nebyly velké kočkovité šelmy, které všichni známe, ale stvoření, o kterých přinášeli zprávy cestovatelé a obchodníci. A tak byl lev zobrazován spíše podle představ než podle skutečnosti a těmto bytostem se podobali i tehdy chovaní psy. Proto se asijští psi nepodobají skutečným lvům, ale připomínají spíše stylizované čínské obrázky. Stačí podívat se na tento tibetský koberec a na Lhasa Apso, který doprovází karavanu na tomto vyobrazení. Ti, kdo lva skutečně spatřili, ve vyprávění určitě zmiňovali jeho bohatou hřívu. Proto mají asijští psi dlouhou srst, zvláště na hlavě. Hřívu mají nejen tibetští psi, ale také čínští, pekingský psík nebo čau čau.
čínští a tibetští psi mají mnoho společného, obě země totiž spojovala hedvábná cesta. V některých městech, například v Kaši, se kupci běžně setkávali. Je pravděpodobné, že lámové posílali dary čínským císařům právě přes tyto obchodníky. Mezi těmito dary byli i malí psíci. Buddhismus sice zakazuje obchod se zvířaty, ale přijmout zvíře jako dar je povoleno. Lámové sice ochotně dávali lhasa a pso darem, ale aby si zachovali rasu ve své zemi, darovali jen psy, nikdy fenky. Teprve v roce 1923 daroval 13. Dalaj Láma dva psy a jednu fenku Angličanovi Baileymu. Ten z nich učinil základ svého chovu. Dalaj Láma daroval o 10 let později další párek psů manželům z Ameriky. Ti začali s chovem v New Jersey. Jméno Lhasa a pso dal rase plukovník Bailey. Je složené ze jména hlavního města Tibetu a tibetského slova pro psa. Mnozí asijští psi se podobají lvům. Lhasa a pso má i lví odvahu, je nebojácný a chrabrý. Podívejte se, jak statečně si počíná v moři lidských nohou, které se mu musí zdát obrovské, ale kuráž může být i nebezpečná. Lhasa a pso nemá strach z aut a automobilový provoz ho nijak neděsí. Při přechodu přes silnici je lepší vzít ho do náruče. Je tak malý a lehoučký, že někdy zapomenete dát ho zpátky na zem. Ten, kdo si zamiluje lhasa a pso, většinou obdivuje jeho srst. Ale pozor, krásná srst není všechno. Abychom rozpoznali typického a pravého představitele této rasy, je třeba seznámit se se standardem. Pes musí působit robustním a vyváženým dojmem. Hlava je pokryta dlouhými chlupy, které přecházejí v převislé obočí a hustý vous. Lebka je poměrně úzká, ne zcela plochá, ale ani sférická. Stop je středně výrazný. Nosní zrcadlo je černé a výrazné. Nosní hřbet měří kolem 4 cm. Délka tlamy od stopu ke špičce nosu se rovná třetině délky hlavy měřené od týlu ke špičce nosu. Oči jsou tmavé, střední velikosti, frontálně umístěné. Oči jsou oválné, bělmo není vidět ani dole, ani nahoře. Uši s bohatými třásněmi jsou svislé. Jejich tvar je patrný pouze u ostříhaných psů. Z profilu je viditelné mírné zdvižení nosu. Brada je vysunuta dopředu. Skus je nůžkovitý, ale obrácený. Dolní čelist překrývá horní. Klenutý krk je dobře osrstěný a robustní. Ramena jsou umístěna spíše vzadu. Takto vypadají bez dlouhých chlupů. Přední nohy jsou rovné, zde je vidíte bez chlupů. Ovšem psi určení na výstavu se nestříhají. Délka trupu od špičky ramene k zadku je větší než výška v kohoutku. Vzdálenost lokte od kohoutku je podobná jako vzdálenost od lokte k zemi. Horní linie siluety je vodorovná, bedra jsou silná a krátká. Zadní nohy jsou dobře vyvinuté, dobře osvalené a zaúhlené. Hlezna jsou při pohledu zezadu paralelní. Tlapky jsou kulaté jako kočičí, drápy pigmentované, polštářky jsou černé barvy. V meziprstí je volná kůže.
Vysoko nasazený ocas má bohaté třásně. Pes nosí ocas na hřbetu. Toto je pohled na ocas ostříhaného psa. Zvíře se pohybuje volným pružným krokem. Srst je dlouhá a těžká, není ani hrubá, ani příliš jemná. Podsada je středně bohatá. Jsou povolena různá zbarvení, zlatavé, medové, pískové i skvrnité. Ideální výška psy 25,4 cm, fenky bývají o něco menší. Teď víme něco o standardu a máme představu, jak má lhasa a pso vypadat. Můžeme se tedy vypravit k chovateli a vybrat si štěně. Ale tohle, co to je? Snad jsme si spletli adresu. Žádné obavy, jsou to čistokrevní lhasa a pso s dobrým rodokmenem. V době, kdy pečují o štěňata, se fenky stříhají a štěňata ještě dlouhou srst nemají. Ale stačí všimnout si jejich charakteru a poznáme, že jsme se nemýlili. Vidíte, jak se zajímají o kameru? Tenhle neobvyklý předmět už vyděsil nejednoho siláka, ale tato štěňata strach nemají. Dobře, teď víme, že jsme na správném místě, ale vybrat si štěně je velmi těžké. Laik nemůže tušit, jak bude pes v dospělosti vypadat. Musíte důvěřovat chovateli a proto je nutné vybrat si osoby zodpovědné a poctivé. Na rozdíl od vás je zodpovědný chovatel schopen rozpoznat pravé kvality štěněte a jeho rada vám může ušetřit zklamání v budoucnosti. Jsou to krásní a sympatičtí psi a štěňata jsou opravdu okouzlující. Je těžké odolat, člověk by si hned jedno odnesl domů. Chápeme vaše sympatie, ale zvažte, je-li tato rasa pro vás vhodná. Začneme srstí, o tu se musíme pečlivě starat. A chceme-li se účastnit výstav, zabere nám to hodně času. Není to sice tak náročné jako u jiných malých plemen s dlouhou srstí, nepotřebuje natáčky ani papírky, ale od 6 měsíců potřebuje srst pravidelné česání a kartáčování. Samozřejmě, že psi, kteří nebudou vystavováni, nemají takové nároky, ale i tak nám srst dá dost práce. Ovšem srst můžeme zkrátit. S kratším kožíškem je pes stále velmi hezký a má větší volnost pohybu. Pokud jde o charakter, je třeba říct, že lhasa a pso je pes pro dospělé. S dětmi má trpělivost, ale nemá chuť si s nimi hrát. Jeho vztah k nim je spíše rezervovaný. A další věc. Lhasa a pso musí žít s námi, v bytě nebo v domě. Nemůžeme ho vykázat na zahradu. Je to citlivý a inteligentní pes, chce být členem naší rodiny. Nikdy neobtěžuje, ale rád sleduje každý krok svého pána a kontroluje dokonce i výběr knížky. Ovšem, i když si náš lhasa a pso rád pohoví v křesle nebo na pohovce, není to plyšová hračka. Je sice malý a roztomilý a nejradši bychom se s ním mazlili od rána do večera, ale mazlení a hlazení se nesmí stát smyslem jeho života. Jednou z jeho vlastností je velký temperament. Musíme se naučit ho respektovat.
Chceme-li, aby náš pes byl šťastný, nesmíme se k němu chovat jako ke křehké hračce. Na pohovce se začne brzy nudit. Dejme mu možnost vyrazit na lov cvrčků a prozkoumávat neproniknutelnou džungli. Nebo si zatančit v rytmu valčíku. Na zahradě se náš přítel trochu rozcuchá a zašpiní a my ho budeme muset česat a kartáčovat, ale pes se nesmí stát otrokem své krásy, má už tak dost problémů. Například tento zamilovaný pes se dopouští velké chyby. Ani on nedokáže rozpoznat, kde je hlava a kde je ocas. O dlouhou srst se dá také zakopnout. Téměř všichni dospělí psi takovou zkušenost už měli a proto rádi přijmou pomoc při sestupu ze schodů. Jak jsme již řekli, lhasa a pso je v bytě velmi spokojený. Ale musíme říct, že i byt je spokojený s hasa a psou. Je totiž velmi čistotný a jen velmi málo líná. I když stráví den v křesle nebo na pohovce, většinou po něm nenajdete nepořádek. Pokud tam nenajdete psa, protože se bojí seskočit. Krátké nohy jsou někdy na obtíž a někdy přijdou vhod. Jedno z prvních plemen malých psíků s hřívou se jmenovalo Hapa, což znamená pod stolem. Ani venku lhasa a pso nedělá žádné těžkosti. Rád vás doprovází na dlouhých procházkách a nedbá na únavu. Je na nás, abychom porozuměli, kdy už má dost a vzali ho do náruče. Lhasa a pso totiž běží až do úplného vyčerpání, což je další typický rys tohoto plemene. Vzít tohoto psíka na procházku je velmi příjemné, je přijímán všude se sympatiemi, protože je tak malý a roztomilý. Vzít ho sebou do restaurace nebude žádný problém, také proto, že u stolu nikdy nežebrá. Není to jen díky dobré výchově. Další charakteristikou tohoto plemene je totiž velká vybíravost. Podívejte, s jakým odporem se dívá na nabízenou sušenku. Než aby snědl něco tak nedobrého, radši odejde. Na rozdíl od jiných psů projevuje tuto vlastnost už jako štěně. Má velkou žízeň, to ano, ale miska s krmivem ho příliš nezajímá. Jako všichni psi s krátkým nosem musí mít vždycky dostatek čerstvé vody. Ale ne v misce. Přece s ním nebudete zacházet jako se psem. Ano, žertujeme. Tohle je pouze šikovný způsob, jak zabránit namočení vousů a uší při pití. Je to dobré pro psy určené na výstavu. Ale nepopíráme, že lhasa a pso se považuje za lidskou bytost. Je to důsledek takzvaného imprintingu. Tak se nazývá v etologii proces, kterým prochází každý pes. Od 3. do 8. týdne života pes považuje za své druhy bytosti, které žijí kolem něj. První imprinting pochází od matky, ale blízký kontakt s člověkem štěně přesvědčí, že člověk a pes jsou stejného původu. Tyto zkušenosti jsou pro psa absolutně nezbytné, pokud chceme mít společenského psa. Jestliže mu je nezprostředkujeme, pes se bude lidí bát.
Zatímco ostatní plemena věří, že my jsme psi jako oni, Lhasa Apso je přesvědčen, že on je člověk jako my. Věřte nám, nežertujeme, alespoň ne zcela. Ale musíme říct, že u malých plemen, která žijí v těsném kontaktu s člověkem, se tato skutečnost vyskytuje dost často. Riziko je jen jediné, že začneme svého psa poličťovat a přisuzovat mu lidský způsob myšlení. V takovém případě se k němu přestáváme chovat jako k psovi. Přestáváme respektovat jeho psí charakter a zaměňujeme ho za čtyřnohé dítě, které budeme bezmezně rozmazlovat. A výsledek? Malý rozmazlený tyran přesvědčený, že si může dovolit prakticky všechno, který se snaží ovládnout celou rodinu a který pomalu ztrácí všechny dobré vlastnosti své rasy. Naše cesta se chýlí ke konci. Představili jsme vám psa v skutku jedinečného, něco jako skvost mezi psy. Někdy je vážný a zamyšlený jako tibetský mnich. Jindy se nám podaří odhalit jeho hravý a vtipný charakter. Dalo by se o něm mluvit ještě dlouho, ale čas nám to nedovolí. Tento pes je velmi krásný, ale pravá krása tkví v jeho charakteru. Naučte se milovat nejen jeho nádherný vzhled, ale i jeho výjimečné vlastnosti.